Vítejte u dalšího dílu Očima metrobusu. Dnes se podíváme na jednu z nejočekávanějších staveb tohoto tisíciletí, a sice metro D. Metro D je plánovaná čtvrtá linka metra mezi stanicemi Pankrác a Depo Písnice. A já se ptám mých kolegů, líbí se vám trasování tohoto metra? Líbí se vám systém automatického řízení souprav? A trasovali byste linku třeba nějak jinak? K trasování bych asi nic neměl, ale hlavně ať už je. Byl bych rád, kdyby celý tenhle projekt byl víc o metru než o politice. Ale je fajn, že už se konečně něco děje. Tuto myšlenku dopravního podniku jenom podporuji. Jenom trochu bych to asi už popohnal, protože už hodně let je to pouze uschvalování. Schvalováním se nic nevyřeší. Musíte začít kopat. Krumpáčem. Já nevím. Musím se přiznat, že opravdu neznám podrobně jižní část Prahy. Nevím, jak tam teďka jezdí přesně autobusy. A musel bych se tomu hodně věnovat, abych na to mohl mít nějaký objektivní názor, takže říkám, že nevím. Asi je to potřeba. Úplně mi ale nedochází, kam budou cestující, kteří vystoupí z plného metra na Pankráci přestupovat. Do plného metra z jižního města to asi úplně nebude fungovat. Když jsem si připravil odpověď, situace byla úplně jiná. Vlastně jsem to chtěl nazvat průšvihem. Na čemž teda ještě teďka trvám. Ale aspoň se věci začínají dávat do pohybu. Magistrát dělá, co očekávám, připravují se geologické průzkumy a uvidíme, jak to bude vypadat za pár let. Ale já hledím už trošku dál. Mě totiž teďka hlavně zajímá, jak bude vypadat trasování Dčka za náměstí Míru. A co si o metru D myslím já? Metro D je každým dnem víc a víc potřebné. V oblasti, kterou povede, je největší vytížení MHD a zároveň nejméně fungující preference v celé Praze. Myslím si, že je vedeno lépe než tzv. Modřanská větev. Protože při propojení s tramvají v Libuši vznikne dost dobré napojení, které právě tu modřanskou větev nahrazuje.